S příchodem jara zahájily pražské služby a technická správa komunikací první blokové čištění ulic v tomto roce. Na celém území metropole tak bude probíhat důkladné odstraňování nečistot po zimním období, a to zhruba až do konce června. Čištění ulic probíhá v městských částech Praha 1 až Praha 21. Jsou rozděleny do speciálních bloků, tak aby jsme zatěžovali tu dopravu co nejméně. Čistí se vždy od 8 hodin od rána do 15 hodin. Zajišťujeme jednak dopravní začení, potom přijedeme s technikou. Technika vlastně zajišťuje, to se týče ručního čištění, čištění kanálových vpustí, pak samozběrné metení a nakonec tlakový spach. O plánovaném čištění konkrétních ulic jsou řidiči informováni prostřednictvím dodatkové tabulky, a to vždy 7 dní dopředu. Pokud se ale chystáte třeba na dovolenou, informace o plánovaném čištění je možné získat i dříve. Na našich webových stránkách je přímo aplikace čištění ulic, kde zadají svoji ulici a vyjede jim soupis celého bloku a termín jak toho jarního čištění, tak toho podzimního čištění, nebo mohou zadat datum a tam jim vyjede přesně, kde se čištění provádí. Pokud řidiči své vozy včas nepřeparkují, čištění ulic nelze provést důkladně a těmto řidičům pak hrozí pokuta v řádech i tisíců korun. Těmto řidičům hrozí bloková pokuta od městské policie nebo také pokuta za takzvaně technický úkon, což není klasické odtažení vozidla, ale je to nadzvednutí vozidla, naložení na odtahový vůz a následně vrácení na původní místo, to je 1300 korun. Ve výjimečných případech může být použit i zpětný odtah, tedy odvezení vozidla na odtahové parkoviště a následně po pominutí překážek zase vráceno zpět. Tady už se ale pokuta pohybuje kolem 4000 korun. Kristýna Svobodová, Televize Praha.